den. V říjnu to bude 100 let, co přibližně na tomhle místě poslanec Izidor Zahradník vyhlásil jako první vznik Československa. S ním tady bylo asi ještě víc lidí, než jsme tady dneska. A všichni přísahali, že budou i za cenu vlastního života hájit čerstvě nabitou svobodu. Po nás něco takového nikdo nechce. Měli bychom proto aspoň hájit ty základní nepsané hodnoty, které jsou, všichni víme, jaký. Odvaha, čest, pravda. A neměli bychom se bát, neměli bychom lhát, neměli bychom rozšiřovat až posilovat nenávist, který máme v dnešní společnosti poměrně hodně. Jsou to přece hodnoty, které se snažíme naučit své děti. Bohužel na hradě sedí někdo, kdo se úplně nepodobá ideálnímu morálnímu člověku, a premiérem je Andrej Babiš, který jakoby si Masarykovo heslo nebát se a nekrást zkrátil na nebát se krást. Musíme trvat na jeho odstoupení. Nejsme naivní, abychom si mysleli, že to vyřeší všechny naše problémy, ale je to velice důležitý krok k ozdravení společnosti. Častokrát jsme znechucení ze současné politiky a propadáme bez naději. Musíme se tomu bránit, musíme zůstat aktivní, musíme si udržet jasnou mysl, hodně sil, hodně odvahy. Nesmíme rezignovat. Rezignovat musí on. Naschledanou. Lucie Lomová!